Ahoj všichni, já jsem Gabuka a vítám vás u dnešního nového videa. Jdu si dát na víčka tenhle ten korektor od značky L'Oréal Infallible Morning Concealer v odstínu 327 Kašmír. Takže doufám, že to bude v pohodě, protože já se fakt snažím neustále někam zlepšovat, posouvat. Chtěla bych ten YouTube už dostat do nějaký fáze, kdy by to vypadalo tak jako profesionálně. A prostě snažím se pokaždé něco nového vyzkoušet, inovovat, ale ne hnedka kupovat jako novou techniku. Samozřejmě to tak jednou jako u toho dopadne, u toho skončím, ale zatím si myslím, že jsem nevyzkoušela úplně všechny možnosti, všechny varianty toho, co doma mám. Takže omluvte následující všechny videa, protože to předchozí bylo opravdu špatný kvality, ale zase se mi povedlo konečně udělat hezký prostřihy. A kdo neskusí, tak neví. Já ráda zkouším nové věci, což znamená, že častokrát může přijít neúspěch a nemusí se to povést, což mě samozřejmě hrozně štve a mrzí, protože pak nad tím strávím ještě hodiny a hodiny v postprodukci a pak vidíme jako třeba to na televizi v tom velkém formátu a říkám si, pane bože, to je hrozná kvalita, už se mi zase přehřívá foťák. Tady ten foťák je hlavně, on by se s ním dalo pracovat, tady s tím nastavením si hraju a s tím osvětlením, že jo, to jsem dokoupila, to profi osvětlení, ale to, že jako se každých co 5 minut jako přehřívá a vypíná a vy musíte prostě čekat, než se jako než vychladne, to je něco neskutečně otravného. Potom to jakoby hrozně z člověku zkazí tu radost z toho natáčení. Takže já si přidám ještě tuhletu zelenou. Asi možná i tuhle matnou. Tady jsou takovýhle zelenkavý. A budu to držet jenom v tom vnějším koutku. A už si vezmu, používám štětce z té sady Freyara, takže pokud budete chtít, můžete použít i Gabulka 10 na nějakou 10% slevu. Máte odkaz v popisku videa. A právě jsem používala na ten začátek Blending Brush E02. No normálně upřímně už jsem si na ně zvykla. Samozřejmě některé štětce mám radši, některé méně, ale našla jsem si tam i oblíbence, takže ještě jsem ani nevyzkoušela úplně všechny, protože ta sada je veliká. Že to není vůbec špatný a prosím vás, oni mě nerozumí mým recenzím. Psali mi mail, že se podívali na video a ptali se, a tím jako řeknu tu recenzi a tím ji napíšu prostě v angličtině, že jo. Tak teď vezmeme tu nádhernou, nejnádhernější podle mě barvu. A jsou to zase úplně dokonalý glittery, který dám jenom, nedala jsem žádný podklad. Vezmu si tady tu tmavší, nejtmavší, ta je taková, myslím, se šimerem, to jsem koukala, že používali holky Janča Hrmy a Erika, o těch jsem viděla tu paletku v akci a u mě teda ji uvidíte taky se zeleným, prostě ty zelený nás všechny zaujaly, ale myslím si, že ani jedna tu zlatou nedávala takhle na celý víčko, což nechápu, protože je naprosto úžasná. Já ju miluju. Jenom tak jako trošku upravím ty linky. Ještě to rozblendím. A já myslím si, že vlastně, když chceme se držet na den, tak bych tady neměla moc vymýšlet. Já nevím, máte rádi videa, kde se člověk jako rozjede, kde udělá ta... já jsem na tom štěpci měla nějakou starou barvu. Máte schválně rádi videa, kde dělám líčení jako nositelnější na den? Nebo máte i takový ty crazy tutoriály jako rádi, že se na něho podíváte? Třeba někteří z vás jsou takový odvážní, třeba jako já, že si s tím klidně půjdete do práce nebo do školy. Ale samozřejmě tam, kde nemáte nějaký dress code a takový věci. Ale proč mám tady tu linku zase jinak? Ach jo. Ale schválně mi dejte vědět, jestli to, jak to máte, protože si myslím, že většina ocení spíš takový ty nositelnější, jednodušší looky, takže předpokládám, že ráno nikdo nebude dělat prostě nějaký šílený trojnásobný cut crease. Dala jsem na spodní linku tady tuhle hnědou
A luxus, úplnej mazec, tak já nevím, co to bylo v tom posledním videu. Já jsem tam zkoušela, tuším tady tuhle hnědofialovou a možná jestli ta fialová byla taková, že jako nebyla až tak pigmentovaná, protože dneska úplně každý jeden stín, co jsem použila, a použila jsem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 stínů. 7 stínů úplně úžasných, z toho já mám tam ještě nějaký navíc, víte, že do těch oranžových já nešáhnu, já prostě oranžovou nenosím, ale víceméně tuhletu část, tady ty tři řady jsou úžasný, tu růžovou musím vyzkoušet, tu jsem ještě růžovou fialovou neskoušela, tak ještě můžeme třeba nějaký video, pokud byste chtěli u mě víc vidět třeba tutoriálu s jednou paletkou, když je takhle velká, tak to není problém, že jo, ale i třeba s nějakýma menšíma, bylo by fajn, kdybyste to třeba napsali do komentáře a já pak uvidím, jestli to ty lidi budou lajkovat, jestli mají stejný názor nebo ne, protože těch paletek já mám jako hodně, i když už jsem jich jako hodně zredukovala, mám jich třeba, já nevím, 50, 55, na to, že jsem jich měla třeba přes 120, hodně jsem to zredukovala. Unosit jako prostě 150, i těch 50 jako neunosím, ale musím si je nechávat třeba na nějaký videa nebo tak. Potřebujete mít i něco, kdyby náhodou bylo potřeba. Já nemám ořezávátko tady konkrétně u sebe, takže si trošičku hřežu do oka. Tak, já si natočím řasy kleštičkami řasy a použiju řasenku od značky Note Volume One Touch z e-shopu Riano. Ať tady vlastně doplním ten eye look taky od paletky z Riano od Profusion, tak to doplním řasenkou, ale samozřejmě nalepím asi i nějaký trsy nebo řasy celý, nebo uvidíme. Ta řasenka má kartáček tvaru přesýpacích hodin, což já mám moc ráda, klasický kartáček, štětiny, žádnej umělej, takže to mi vyhovuje velmi. Tak, moje řasy jsou velmi slaboučky, takže nevím, jestli vidíte nějaký efekt. Bázy Honey Dewy Up od NYXu, moji oblíbenou, koupila jsem si už asi tak 8. balení, jako fakt to spotřebovávám. To už se dá říct i na litry, protože to má 50 ml, ne 22 ml, to má tak málo, tak to je jasný. Takže ještě jsem toho nespotřebovala litry, ale fakt nádherně voní, krásnej na i podle mě mastnější suší pleť a vím, že hodně lidí jako mi psalo, že jim vadí, že si to dávám rovnou o pleť. A pak to strčím dovnitř, jo, jako samozřejmě nejlepší by bylo si to otřít o ruku, většinou to dělám, ale dneska vidíte, že jsem jako, byla si vědoma toho, co dělám a no tak co, no tak si to zanesu zase zpátky a mě to je jedno, když to jsou moje bakterie, já mám jako pleť vyčištěnou samozřejmě předtím, než jdu natáčet, takže úplně to tak jako neprožívám. No, mě poslední měsíc přišlo asi 13 nových make-upů, jeden jsem si koupila, vlastně dva jsem si koupila, z nich jeden vám tady asi pravděpodobně musím ukázat, je to od Trendy Dub. Já už ho mám doma asi dva měsíce, myslím, že jsem ho dávala i do vlogu, ale ten než vyjde, tak já ty vlogy prostě točím klidně měsíc, dva. No a z tohohle tenhle make-up, já jsem ho měla ještě předtím, než se přiznám, jako, abych vypadala jako zajímavě, že jsem ho měla už doma a zkoušela jsem ho ještě předtím, než ho Janča Hermy, moje milovaná, zpropagovala a všichni ho vykoupili, takže teďka je takový jako virální. A je fajn, nemůžu říct, že ne, ale zase nemyslím si, že je to úplně jako něco úžasně jiného, než i stejně levný make-upy z drogerie třeba, ale jako takový lehký, hezky splne s pletí, nesedí na ní a čím díl na pleti a tím zase vypadá líp, protože ze začátku je takový jako matnější. Co bych vytkla, tak mám odstín 0,10 a je celkem jako tmavý a takový jako typicky, nechci říct, že růžovo oranžový, ale vlastně byl podle mě nejvíc do žluta, ale on tak jako zoxiduje trošku, takže není to úplně nejideálnější odstín, takže to bych vytkla. Jinak je super a má docela ale takovou jako silnější parfumaci, nebo ne, že úplně extra silnou, ale je to cítit, že nějak parfumovaný je. Ten make-up je hodně matný, vůbec ho nemám jako potřebu pudrovat, takže zatím to nechám tak a půjdu dělat teda první asi obočí. Mám tady nový produkt Pro Kit od Beriem v odstínu Medium. Jsou tam teda takhle dva stíny, moc hezký a vosk. Ještě jsem to nepoužila. Nemá teda samozřejmě zrcátko, protože Beriem teďka přestalo dělat
ve svých palatkách zrcátka, aby to bylo lépe recyklovatelné a tak jako všeobecně víc se o to zajímají, což je na jednu stranu fajn, na druhou stranu jsem to poprvé chtěla použít nějaký zrcátko v nějakém produktu a tam zrovna není, takže pigmentovaný je to moc hezky, koukám. Jako beriem matné stíny umí úplně neskutečným způsobem. Já vždycky čumím prostě, co takováhle značka dokáže. Mám pocit, že značky obecně levnější drogerkový dokážou už líp dělat matné stíny, než to bylo třeba před 4 lety, což je fajn. A jsem zvědavá, co mi řeknete na ty vlasy. Překvapivě moje mamka mi to pochválila, což se divím. Ale mužským se to moc nelíbí, když si spojuju fakt, jak Monika s Chandlerem, že jo. Monika úplně nadšená a prostě Chandler, co to za kraje, tam nějaký mušličky, je ti vidět lebka. Nikdy jsem si nevšimla, že máš takovou lebku a prostě takový komentáře, takže... Ale já jsem z toho jako nadšená a hlavně jsem nadšená, že... Já si to teda udělala sama, byla to paplačka a víte, jak já jako boju s vlasama, ještě s mýma vlasama, je to takový podle mě, kdybych měla trošku jako lepší vlasy. Můj naprosto oblíbený produkt teďka Fix Me Up od Beriem, jsem ráda, že jsem konečně našla prostě nějaký jako must have, úžasný produkt pro mě od této značky, protože už spolupracujeme vlastně to je rok, už mi posílají jako balíčky a vždycky takový, jaký si vyberu, jo, ta spolupráce je úplně perfektní, úplně skvělá komunikace, vůbec si nemůžu stěžovat, ale nikdy jsem si úplně, víte jak, jo, že prostě... Neříkám, že mě musí sednout všechno, to ani u Bell, ani u Profusion, ani u značek prostě z Riano od Benefitu. Ne vždycky mě sedne prostě všechno, ale vždycky jsem tam měla oblíbence a úplně milované produkty. A u toho Beriem mě to až tak jako nikdy nezatáhlo za ty správné nitky. Ale tady tenhle produkt... Já jsem ho úplně vyměnila za všechny moje mýdla na obočí. To už jsem úplně přestala používat teďka. Mně stačí tohle. Je to boží, nedělá to žádný takový ty blbosti okolo toho obočí, takový ten pozůstatek bílej. A i když to bylo průhledné mýdlo, tak to dělalo prostě takový ty trošičku chuchvalce. Tohle sice nedrží úplně tak, že bych to přilepila k té kůži, ale to je vlastně hezčí, jo, teďka to takhle zase se nosí takhle. Ty trendy se mění a mně se to taky teda líbí pořád. Hezky to pročešete. A jak to pročešete, tak to tam fakt tak pak drží celý den. Skvělý produkt. Zase se mi přehřívá voda. Tyjo, nemám jedno obočí níž, druhý výš dneska. Vypadám tak jako udiveně. Jako korektor asi dneska použiju tenhle Shape Tape od Tartu v odstínu Fair, aby jsme to trošku zesvětlili, i když ten je taky takový matnej, úplně nevím, jestli jsem zvolila. Prostě ten make-up podle mě spíš na mastnější pleť, já jako se svojí normální už i suší některý místa mám, takže na to bych úplně nešla, jakoby na tenhle make-up se suchou pletí. Jsem fakt zvědavá na kvalitu toho videa, protože v náhledu to vypadá dobře, ale já mám taky 4 dioptrie, takže jako si třeba myslím, že vypadám dobře a vlastně vypadám úplně hrozně, jako to se mi stává úplně běžně, protože prostě jsem úplně slepá. Pak tady mám teda bronzer Sun Powder od Bell, já ho mám už tak sešmirglovaný, používám ho tak dlouho, je to odstín 021. Úplně úžasný bronzer, je pro mě hodně podobný, vlastně to takový je levnější dup a vidíte, že je na mě teďka i ještě světlej, to prostě ještě není zimní čas, tak je to hodně jako Hoola Light od Benefitu, tu teda taky úplně zbožňuju. Je fakt, že dneska jsem dala teda ten tmavší make-up, tak možná bych mohla dát i nějaký tmavší bronzer. Ale sáhla jsem na tenhle, že jsem ho už dlouho nepoužila, protože samozřejmě logicky bylo léto a byla jsem letos jsem byla tak opálená. Použiju Galifornii, vyloženě, chápete, je dneska, já nevím kolikátý, 17. 11. Vlastně Vánoce za chvíli, za měsíc. A já si tady dělám Galifornii letní, zeleno, žlutý,
líčení očí, jakože dobrý, Gabčo, dobrý. Ty máš jako asi fakt jaro, léto. To bude tak originální, podle mě nikdo jiný v tuhle dobu takovýhle typ tutoriálu nevydá, jako. Jako vyloženě jamajkovsky naladěný. Už jenom, abych někam do tepla odletěla. Používám ty štětce Freyara, tady tenhle F1-čkovej. Fakt je mi až líto, že vás nemůžu odkázat, kupte si ho jakoby samostatně, protože vlastně, kdyby se to vydělilo těma, ta sada stojí 30 euro, nebo 40, ale je to za 30 štětců. Jo, kdyby prostě jeden stál 1 euro, tak vás pošlu prostě pro těch 5 štětců na obličej. Myslím, tady mám úplně extrémně oblíbených a nějakých 5 na oči, které jsou skvělý, nebo jeden na rty. Já už jsem to říkala v tom vlastně posledním líčícím videu, jo. A že tak škoda, protože kdyby se to dalo kupovat jednotlivě, tak vás hned vás na to odkážu, ať to budete koupit. Přemýšlím, co dát jako rozjasňovač. Hudu, co jsem dlouho už zase nepoužila, ale úplně ji umiluju. Uvidíme, jestli tady tím štětcem to bude vypadat dobře. Přemýšlím, jestli ten světlejší, nejsvětlejší zlatý. Mohla bych si to dát i na tělo, že? A ještě se mě teda líbí ten bronzový, tak já to tam trošku přidám. Protože jsme na Jamajce dneska. Ty jo, je to vidět, že? Proč si to šudlám tak malým štětcem, vysvětlí mi to někdo. A proč si plítám oblíbenou hudu na tělo, vysvětlí mi to někdo. Přešplíchnu se s mým milovaným fixačním sprejem Bear With Me od NYXu. Prosím, sponzorujte mě ním, potřebuju tak 1000 litrů. To mě doživotně možná stačí. Já nepoužívám fakt jiný setting spray teďka. Teďka. Poslední 2 roky, nebo jak nevím, jak dlouho. Nejlepší střička, to je úplná mlha. Tak, dala jsem si na rty tenhle ten balzám, můj milovaný, oblíbený od značky Facebook z e-shopu Riano. Měli byste na to mít pořád vždycky ten můj kód, teďka myslím jeden končí do konce listopadu, jestli to stihnu sestříhat, což bych měla, tak ještě je Gabi20, ale všechno máte napsané v popisku, prosím vás, čtěte ty popisky, já se s tím píšu hodiny a pak se mě ptáte na to, co je pod každým videem. Použiju dneska narty od Miss Sporty, taky značka, se kterou dlouhodobě spolupracuju a jsou úplně v pohodě. Levná, dobrá značka, třeba make-up mají skvělej. Fresh Nude, stovka od Stín. Jo, i ty produkty narty mají skvělý, skvělý lesky za pár korun, hodně, hodně dobrý. K těm očím se to bude hodit. Je klasická ořezávací teda, není vysovací, ale jak vidíte, pigmentovaná je dobře, jenom ona je hodně světlá. Mám tady poslední produkt Nye Oleary Plumping Kiss Lip Gloss 06. Tuhle značku seženete ve Funku, tuším, jo, ve Funku. Kupovala jsem si to samozřejmě, mám už druhý lesk, jeden jsem si koupila na loňský Dny Merien a tenhle jsem si koupila na letošní Dny Merien a dám ho teda takhle do středu rtu. No a tím pádem bychom měli mít hotovo. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo, pokud jo, určitě mě podpořte lajkem. Dejte odebírat tenhle ten kanál, protože vůbec mi to tady neroste a mě to mrzí, protože se fakt snažím co nejvíc zlepšovat a posouvat tu kvalitu a i ty videa, aby měly i nějakou jako přidanou hodnotu. Opravdu se snažím, i když na to nemám úplně časový možnosti, jak bych si přála kvůli škole, ale doufám, že se to časem jako opravdu rozjede, až ukončím bakalářku a všechno tohle. Pokud se vám video líbilo, budu moc ráda, když mě podpoříte, ať už lajkem, pokud mě už odebíráte, tak lajkem, a pokud mě neodebíráte, tak tím, že začnete odebírat tenhle ten můj kanál. A když budete úplně nejhodnější, tak když kliknete na zvoneček, tak mě to strašně pomůže, protože jsem se začala konečně zajímat o statistiky nebo o to, jak to jako funguje tady ty algoritmy, a ten zvoneček mi taky jako hodně pomůže, když si ho zapnete. A má ho z vás zapnutých z mých odběratelů, myslím, jenom 25 nebo 30%. Tak jo, to by bylo pro dnešní video úplně všechno. Děkuji vám moc za pozornost a budu se na vás těšit u dalšího videa.